se ještě zlomaj. Ještě. Ještě už začali jsme na svoje pery. Nejzvěd rápicit, jsem na. Ještě věc na mě, ještě, takhle. Takže vidím tu mistra Ariela odpočívať po fotení. Ahoj. Ako sa ti fotilo tuto na tomto baraku? Super, fakt úžasný. Moc mě tady líbí, akorát to počasí je těžce proměnlivý. A dneska si mal takového maďarského jedného kolegu pri fotení. Ako sa komunikuje s někým, komu nerozumieš? Těžko, ale dá se to gesty. Ano? Keď tam nějaká sympatia, tak to jde, hej? To jde, no. Ale pokud tam není, tak to je těžší. A tě naučil nějaké maďarské slovíčka? Ne. Ne. Asi já, myslím, umím to asi jediný, a jestli si to vůbec tak říká, taky nevím. Mm-hmm. A taky, že milujem tě. I love you. Lebo vidím, že on tu leží vedla v sieti úplně zmohnutý. No, tak se nedivím. Tak čo jste spolu páchali, jaké věci? Máte spolu ještě epizodku za chvilku točit? No, tak to bude ještě větší nekalost než předtím. Takže... Či mal by si ho trošku zobudit? Trošku zobudit. A trošku jako dať ho dokopy. Abyste to zvládli, dobré? No, pokusím se. Čau, mám tě tady zbudit, jdeme si zapíchat. Máriš. Máriš. Teď co, půjdeš? Vypadá, že ho chceš, když jsi nepřítomný. No povedz, aké je to byť mladý a krásny? Kráľameš. To je príjemné? A aké sú výhody toho byť mladý a krásny? No ty ho závod šokliatujšie, ono zámerenak. Napríklad môže točiť porno za veľa peňazí. Väčšina ľudí, ktorí prídu a robia u nás rozhovor, tak príde oblečených a sa dnes ja oblečený robí rozhovor a ty, tak nejak automaticky si prišiel a sadol si tu v slipoch. Dokonca si si sadol bez slipov pôvodne. Ako to? Hodí ho cúlangot. Takže ty čakáš, že aj interview skončí nejakým sexuálnym zážitkom? No, tam to doma rovárok. Neviem, na to ma čakaj. Koľko ty už si mal vzťahov?